Je to tak, úderem 6. hodiny začíná vysílání VZG, vysílání z gauče. Podle očekávání a podle mých obav došlo k tomu, čeho jsem se bál, že náš dnešní avizovaný host, to znamená bývalý policejní prezident Stanislav Novotný, tak nedorazil. Já nemám nejmenší tušení, já ho od včerejška scháním, posílá mu SMSky, telefon zvoní, ale nikdo ho nebere, takže bohužel netuším, co se stalo jako ze Standou. No, předpokládám, že se to vyjasní a já vám dám logicky vědět. No, to znamená, že musíme udělat to, k čemu mě naváděli moji kamarádi a říkali, hele, nám se to vysílání takový vzpomínkový o tom, jak viděli život v této zemi tvoji rodiče a jak si viděl ty 68. rok, ale bylo to moc stručný, jako chtělo by to trošku víc rozebrat. No takže já jsem si říkal, no tak možná to není tak špatný nápad a i dneska mě psalo pár lidí, že je to docela zaujalo a že by to mohlo pokračovat. Takže já teďko už jenom čekám na to, až se mě tady v komentářích, protože já mám tady před sebou monitor a napravo mám komentáře, ale zatím se mě nikdo v komentářích neozval, takže doufám, že snad všechno funguje. Vypadá to podle timecodu, že vysílání funguje, záložní vysílání taky funguje, takže snad je všechno v pořádku. No, já bych, jo, Mílo, díky Mílo, Míla se ozval, takže vidím, že nevysíláme do zdi, Míla Sviták, taky tě zdravím, ahoj, nazdar. Prosím tě, takže já to teďko uvedu do takových souvislostí, který jsem třeba zapomněl, aby to bylo srozumitelný minule. A jde o to, abyste věděli, kdo si na co vzpomíná. Mojí matce bylo v roce 1935, to znamená těsně před německou okupací, tak jí bylo 20, byla to 20-letá holka a chodila se bavit a chodila tancovat a chodila do kina a žila v té první republice v době jejího největšího rozkvětu. Samozřejmě ona mě, protože ona byla těžce nemocná, byla v podstatě upoutaná na lůžko, tak si se mnou hodně povídala, když jsem byl jako malý kluk a já jsem byl zvídavý, tak jsem se jí ptal, hele mami, jak to tam vypadalo v té první republice a když sem přišli ty Němci. A ona mě to všechno vykládala a říkala, no ta první republika samozřejmě nebylo tady všechno úplně růžový, tady byl to kapitalismus, a byli tady bohatí lidi a chudí lidi a my jsme byli taková ta lepší střední třída, protože tvůj otec ten byl v té době už byl vystudovaný právník, takže jsme měli poměrně slušný život. Samozřejmě na periferii žila taková ta chudina a kdo si vzpomene na ty starý český filmy s Radou Vacátkem a na tu jedovou chýši a tak dále, tak asi si dovede představit, že ne každému se žilo v této zemi za první republiky snadno. Ale ta střední třída, ke který patřili moji rodiče, no tak ty si žili v pohodě, měli velice slušný plat, já jsem ještě nebyl na světě, takže byli to mladí lidi a chodili do kina, bavili se, všechno bylo OK. No a já jsem se potom ptal, no ale jak to bylo, když přišel ten Hitler? A matka mě na to povídala, no hele, my jsme se báli, jo. My jsme věděli a my jsme chodili do divadla na Voskovce a Vericha a ty na to upozorňovali a říkali nám, jakože
ten Hitler se na nás chystá a tak dále. A my jsme se báli. No a báli jsme se právem, protože přišel rok 1938. No a tak to všechno začalo. Přišla konference v Mnichově, přišlo odstoupení toho pohraničí a naši už se teda báli samozřejmě, ale snažili se žít. Jo? A já jsem se ptal, no a jak to vnímali ty lidi? No, matka říkala, no vnímali to různě. Prostě tady ta obecná nálada v téhle zemi byla taková, že ty mladí kluci, který věděli, o co jde, tak říkali, tady bylo heslo, dejte nám zbraně, dali jsme si na ně. A ty zbraně v podstatě nedostali, naopak dostali od prezidenta Beneše pokyn, že nemají vzdorovat, aby nedošlo k nějakému krveprolití. No, já to nechci hodnotit, jestli jsme se měli bránit nebo neměli bránit. Historie byla taková, jaká byla. A Beneš se do letadla odletěl do Londýna, Klement Gottwald odletěl do Moskvy a začala teda nejprve teda ta okleštěná republika, která kdy se oddělilo Slovensko a my jsme přišli o Těšínsko a přišli jsme o pohraničí, o Sudety a tak dále. To by byla samozřejmě kapitola sama pro sebe. No a teďko, co ty lidi? Ty lidi věděli, že je zlé. A já jsem se ptal, já jsem se ptal matky, jak to vnímali ty lidi. Říkal, no vnímali to různě. Tady byli prostě lidi, který se postavili na odpor, i když jim to nebylo doporučováno a dělali různý odbojové akce. A já jsem říkal, no a kolik těch lidí asi bylo? A ona říkala, no tak já nevím, no tak možná 2%, možná 5%, možná míň, možná víc, já nevím. A co dělali ty ostatní? No a ty ostatní dělali to, co známe z další historie po roce 48, po roce 68 a po roce 89. Prostě ty lidi se přizpůsobili logicky. Říkali si, no tak oni uvažovali racionálně. Říkali, no jsou tady Němci, je tady SS, je tady říšský protektor a už se objevily první zprávy o tom, jak tvrdě zakročili proti těm, kteří se bouřili proti protektorátu. No tak drtivá většina těch lidí si říkala, no musíme to nějak přežít a musíme doufat, že ty západní mocnosti, které nás zradili, to znamená Francouzi a Němci, kteří nám nepomohli, takže s tím snad něco udělají a že ta válka dobře dopadne a že se všechno vrátí k původním poměrům. Samozřejmě Rusové, respektive teda Sovětský svaz, nám nabídl vojenskou pomoc, ale byla víceméně podmíněna tím, že nám pomůžou taky ty lidi na západě. No lidi na západě se na nás vykašlali, takže Rusové se z té pomoci taky jako stáhli a začal tady ten protektorát, říkala mě máma, jako na plný pecky. A já jsem říkal, no a jak to teda vypadalo? A ona říkala, no hele, ty lidi, my jsme chodili do kina. Přišel, byl tady první říšský protektor, ten byl odvolaný, přišel Reinhard Heydrich. A já jsem říkal, no a jak vy jste vnímali toho Heydricha? A matka říkala, no my jsme čekali, co z něho vyleze. A ten Heydrich měl v tom rozhlase a televizních těch týdennících takový projevy, který nás jako měli uchlácholit a říkali, no jako Češi, teď jsme v podstatě sousedský národ a žijeme vedle sebe celý století,
A když se dohodneme a vy budete pracovat pro blaho říše, protože říše tady bude na další tisíciletí, a lidi si drbali hlavou, říkali, no to je možný, samozřejmě, že ten Heidrich má pravdu, tak si říkali, no tak to zkusíme, no tak hold, budeme pracovat. Ten Heidrich to řekl jasně, když budete pracovat, budete se mít dobře, když se budete bouřit, budete dělat sabotáže, budete nás napadat, no tak se budete mít špatně a skončíte v kriminále. No a tak to taky bylo. Takže drtivá většina toho národa sice obdivovala takový ty odvážný lidi, kteří se bouřili proti okupaci, proti protektorátu, ale seděli doma a říkali si, no ale my si přece nebudeme pálit prsty. A jak to tady vypadal ten život, tak to můžeme strašně snadno poznat z toho, když se podíváme na ty filmy a podíváme se pozorně, v kterým roce vznikly. A to byly ty nejlepší filmy vůbec s Vlastou Buriánem, který byly Přednosta Stanice a Katakomby a Když Burián prášil a tak dále. A kdo se dívá dneska na ty filmy, tak si řekne, no tady byla nějaká okupace, teď my jsme tam neviděli jednoho jediného vojáka prostě, teď tady bylo všechno jako předtím, tady se jako nic nedělo. A pak tam byly takový ty filmy s tou Adinou Mandlovou a kdy ona tam pracovala v nějakým bife a milionáři a tak dále. Takže ty filmy samozřejmě, že byly dělaný úmyslně tak, aby to vyhovovalo tomu okupačnímu režimu, ale takhle ten život tady vypadal doopravdy. No, protože ani ty filmaři, ani ten Havel starší by si nedovolil dělat nějaký film, který by byl v rozporu s tím, co ty lidi viděli tady. Jo, a ty lidi viděli, jak ten život jde, a ten život byl v těch filmech, respektive hlavně v té Praze, protože na venkově to možná vypadalo trošku jinak, ale takhle to tady vypadalo, takhle ty lidi žili. Prostě a ty lidi... Já jsem se o tom zmiňoval minule, jim bylo jasně řečený, když budete pilně pracovat pro blaho říše, no tak dostanete dobrý platy, dostanete rekreaci, dostanete dovolenou a pojedete na Máchovo jezero na rekreaci a tak dále. No a takhle tady ty lidi žili, ty lidi, kteří se bouřili, a já vím, bylo to strašný a hlavně to bylo strašný, matka říkala, dokud tady byl ten Heidrich, no tak jako jsme věděli, že jsou nějaký problémy a že někde někoho zatkli a poslali a posílali, jako, což jsme nechápali jako židy do koncentráku a tak dále, ale drtivý většiny z nás se to nějak nedotýkalo, ten život, jo. Ale přišel K.H. Frank a nastoupil teror a ona říkala, a v době, kdy se tady objevil K.H. Frank po smrti Heidricha, tak jsme se báli, jsme se strašně báli. My jsme si ani nepovídali o politice a když tak, jenom doma, a když tak, jenom s těma nejbližšíma přátelema, kterým jsme věřili, protože ty lidi se udávali navzájem a bylo to strašný. A kdo byl usvědčen z toho, že se bouří proti říši, tak skončil v koncentráku, v kriminále nebo na popravišti. Nebyla to žádná sranda. Takže bylo to, jak to známe. Prostě pár lidí se bouřilo, drtivá většina sklopila hlavu a doufala, že ta válka dobře dopadne a že všechno bude v pohodě. Takže tolik mě povídala ta matka o té okupaci. S otcem jsem se o té okupaci moc nebavil, takže já jenom vím, že on dělal právníka v tukových závodech a během celého protektorátu ta naše rodina, to jsem říkám, ještě nebyl na světě, tak bydleli, to se jmenuje Na bateriích, to je v Dejvicích, tamhle tuším někde, já jsem se tam jednou byl podívat na ten barák, kde jsme, to jsme bydleli ve vile, ta vila nebyla naše, ale bydleli jsme tam, měli jsme tam krásný, nebo rodiče tam měli krásný byt. A když se potom
když skončila okupace a skončil protektorát, tak ty tukovy závody rozdávali nebo rozdávali, přidělovali lidem, kteří pro ně pracovali, tak jim přidělovali byty blíž Praze, střední Praze. No a takže otec dostal krásný, nádherný byt na Letný v ulici Heřmanova číslo 1, to je na rohu Heřmanova a Bubenská, s dvěma balkónama, ze kterých jsme se dívali, jak posunují mašinky na Bubenském nádraží, a dole pod náma jezdila tramvaj číslo 6, která měla takovou tu dlouhou kladku, to málo kdo dneska pamatuje, která občas vypadla z té vodící lišty a tramvaj se zastavila a tramvaják musel vyskočit a za šňůru nahazoval tu kladku zpátky do té lišty, aby mohl jít dál, a já jsem to jako dítě se zájmem pozoroval. Jenom taková ještě jedna legrace, která tady vznikla na konci té okupace, když byla Pražská revoluce, no tak v mým otci chytli Saze, který byl samozřejmě taky naštvaný na okupaci, a když viděl, co se tam děje, tak taky vyrazil do ulic a udělal největší hrdinský čin svého života. On tam viděl nějakého zmateně pobíhajícího SSáka a on mu skočil na záda, představte si lidi, to mě vyprávěla matka a otec taky, skočil mu na záda, povalil ho na zem, sebral mu pistoli a ten SSák utíkal pryč, jako otec po něm nestřílel, jo, ale utíkal pryč, ani se nebránil moc, a otec získal jako trofej z okupace německou pistoli. Prostě já nevím, jak se to jmenuje ta pistole, co to bylo za model, ale měli jsme to doma. A s tím se pojí ještě jedna legrační historka. Já jsem o té pistoli věděl, a aniž by to věděl můj otec, když jsem chodil na obecnou školu, tak jsem vzal jednou tuhle pistoli sebou do školy, abych ji ukázal kamarádům, tu válečnou trofej. Tak kamarádi se seběhli, koukali, obdivovali německou pistoli a přišel učitel a říkal, co to tam máte? A tu pistoli mě samozřejmě sebral. A druhý den pozval otce do školy a říkal mu, helejte, jako pane doktore, ten váš syn tady měl pistoli jako nabitou, jako děti, co to je, jak je to možný? A otec říkal, promiňte, to je omyl, prostě to je moje pistole z revoluce a já ji samozřejmě vemu domů a pečlivě ji uschovám, aby se to naše dítě na tu pistoli nedostalo. No, takže nakonec to dopadlo tak, že tu pistoli dostal otec zpátky. On si ji dokonce ponechal, ani ji neodevzdal. A když jsme potom měli chalupu v Kytlici, tak vzal tu pistoli a odvezl ji do Kytlice a tam ji ukryl, tam jsme měli takový rohový gauč a pod matraci, pod tím gaučem, ukryl tu pistoli a ještě si pamatuju, že jsme si z ní, otec a já jsme si z ní asi dvakrát v lese vystřelili. No a pak tu pistoli nějak jako odevzdal, takže jak skončila ta pistole, to už jako vůbec nevím. No, takže to jsou takový ty vzpomínky mojich rodičů, které se týkaly té války. Doufám, že vás to nenudí, protože mně to přijde docela zábavný, tyhle ty věci. A přišla teda nová doba, jo? Takže já už si to pamatuju nějak velice matně jako dítě od těch 50. roků. A pamatuju si ještě, jako když byl odstřelen ten pomník Fronta na maso, to znamená pomník Stalinův pomník na Letní, to si matně pamatuju si měnovou reformu. A ty 50. léta byly ještě takový, jako řekl bych, ponurý. Já jsem samozřejmě jako dítě vůbec nevnímal ty politické procesy a proces se Slánským a s Miladou Horákovou, takže na to jsem byl ještě moc malinký, abych tyhle ty věci vnímal. Takže pro mě začal ten život prostě nějak, když jsem odmaturoval, začal jsem chodit na vysokou školu zemědělskou
a začala mě zajímat muzika. A já si pamatuju, jak jsem viděl první velký koncert, kde vystupoval ve Fučíkárně Miky Volek a Pavel Sedláček. A to bylo v takovém nízkém pavilonu, tam dole ve Fučíkárně. No a já jsem byl naprosto nadšený a po koncertě jsem prohodil pár slov s Pavlem Sedláčkem, který byl samozřejmě starší než já. A ten mě poplácal po zádech a říkal, ty máš taky rád Elvise, no tak to máme společného, tak zase přijď někdy jako na vystoupení. No, takže tehdy mě to chytlo a začaly ty 60. léta a ty 60. léta byly pro mě těma absolutně, absolutně nejlepšíma. Prostě to období 62 až 68, to byla doba, kdy se tady všechno šíleně uvolnilo, kdy se tady výborně žilo, kdy byly krámy plný luxusních potravin za pár korun, cukrárny byly plný skvělýho cukroví. Hlavně ty lidi chodili tancovat, tady byly ty kapely jako Mephisto a já nevím, ty a Miky Volek a tak dále. A mě to fascinovalo. A když jsem potom začal, já sám jsem se dostal k muzice víceméně omylem, jsem se o tom několikrát už zmínil různě, že jsem chodil na vysokou zemědělskou, byl jsem bez peněz a řekli mě, hele, když se přihlásíš na Barrandov, tak tam berou lidi na kompárs a tam si vyděláš možná 80-100 korun prostě za den. No tak jsem tam šel. A tehdy se natáčelo Kdyby tisíc klarinetů, tak jsem vyfasoval takovou tu uniformu těch vojáků z těch klarinetů. Natáčelo se a byl tam k vidění Matuška a Gott a Pilarová a tak dále. A když byla přestávka mezi filmováním, tak jsem šel za Valdemarem Matuškou a říkal jsem mu, prosím vás, pane Matuška, já taky si jako hrát hraju na kytaru, že máme pauzu, mohl bych si počít tu vaší kytaru a abych si tady brnkal něco. On říkal, no jo, klidně, to je stejně kytara tady z fundusu místního, to není moje kytara, to si klidně vem. No tak jsem si sedl do kouta, tam jsem si brnkal na kytaru a pospěvoval jsem si něco od Elvise nebo od Billa Haleyho a přišel ke mně takový starší, tehdy mě připadal jako starší člověk a říkal, hele, prosím tě, hele, ty hraješ tady na tu kytaru, zpíváš, nechtěl bys si zpívat s kapelou? A já říkám, no, tak to bych samozřejmě chtěl. No tak přijď k nám na zkoušku. Tak jsem přišel na zkoušku, tam byl teda Přemek Černý, což byl tenhle ten pán, který dělá rekvizitáře. A kromě toho tam byli ty další muzikanti, já už si nespomínám úplně přesně, kdo všechno tam byl, a byl tam nějaký Motička Vláďa, který hrál na kytaru, a myslím si, že už tehdy tam byl Vladimír Kulhánek, kterému se tehdy ještě neříkalo Guma, a Vladimír Kulhánek, pokud se nepletu, tak když jsme měli první vystoupení s touhle s tou kapelou, to bylo tuším na... To bylo v Mánesu, to bylo na ostrově a ten Vláďa Kulhánek tam hrál ještě na stojací basu. Víte, co to byla taková ta velká basa? Takže hrál na velkou basu, ale potom už si velice rychle pořídil elektrickou kytaru a zesilovač, který byl z rádia, jo, takže měl basu, měl rádio a už hrál tehdy na elektrickou basu. A pak se tam nějak připojil ještě Zdeněk Juračka, a potom Přemek Černý odešel do jiný kapely a přišel tam malej kluk Jirka Jirásek, zvaný George, a který potom udělal skupinu George and the Beethovens. A tak jsme začali takhle jako řádit. No a kdybych já si mohl říct, do kterého roku bych se nejradši vrátil ve svém životě, třeba jenom na týden, na 14 dní, tak by se určitě nejradši vrátil tak cirka do roku 1966, kdy bylo
Jídlo bylo skoro zadarmo, do hospod jsme chodili, vypili jsme tolik piva, kolik jsme chtěli, bavili jsme se, chodili jsme do New Clubu, to byl takový klub, který jsme získali, já nevím, kdo už to získal, to bylo ve Vršovicích, a tam se scházeli všichni muzikanti z Matadors a ze všech kapel, a chodil tam Radim Hladík a Viktor Sodoma a všichni, a vždycky někdo přivlekl sebou nějaký nový LPčko, který získal, takže já si pamatuju, když se tam poprvé objevilo LPčko z Beatles, tak jsme to tam všichni nábožně poslouchali, a ta doba byla pro mě naprosto úžasná, naprosto, naprosto zábavná, prostě to jsme si užívali. Byl tam, jeden problém tam byl, a problém byl, že byl problém získat telefon. A já si pamatuju, jak jsme konečně v těch 60. letech, jak jsme získali takzvanou podvojnou linku. To už dneska nikdo ani, asi ani neví, co to je podvojná linka. To jsme měli my a sousedi, a když soused telefonoval a tam se vykecávala ženská, no tak my jsme měli na půl hodiny, protože to bylo za jeden hovor, takže to se nepočítalo na vteřiny, takže my jsme skřípali zubama a bouchali jsme do zdi, ať už toho nechá, že my nemůžeme telefonovat, a když to ona položila, tak teprve my jsme mohli telefonovat. Žili jsme v podstatě ve velice skromných poměrech, protože tehdy už byla na světě taky Petra Černocká, sestra moje, a já si pamatuju, jak jsme byli legračně chudí, že utkvělo mě v paměti, že jsme měli stolek, na kterým stál telefon, takový ten černý bakelitový, a otec tam k tomu dal takový papír a tušku, a každý, kdo z té rodiny, já, Petra, nebo matka, nebo otec, udělal telefonní hovor, tak tam musel udělat ke svému jménu čárku, aby jsme věděli, kdo tady protelefonoval nejvíc peněz. Přitom ten hovor stál asi 25 halířů, a když jsem šel do budky, tak se telefonovalo za 25, jako, nebo pak za 50 halířů. Jo. To byla prostě úplně jiná doba, ale zajímavý je, že přestože ten plat byl někde 1,5 až 2000 pro většinu lidí, tak ty ceny v té hospodách za to jídlo a za to pití byly tak nízký, že to nikdo neřešil. Prostě tak hospody byly plný, prostě pořád tam bylo narváno a lidi byli společenský, kecali, bavili jsme se. A hlavně, co si pamatuju, že já v těchto letech vůbec jsem nevnímal, že by jsme se bavili o politice. Ono nebylo o čem, protože tehdy v těch 60. letech byl první tajemníkem Novotný, což byl takový velice elegantní úr, jako hezký pán. Mimochodem, ten můj otec mu byl velice podobný, takže si ho občas tím Novotným jako pletli. A my jsme věděli, že to je bolševik, a my jsme věděli, kdo tady vládne v téhle zemi, a věděli jsme zase to samé, co věděli ty naši rodiče za toho protektorátu. Když si budeš pouštět hubu na špacír, budeš dělat nějaký sabotážní akce, špatně dopadneš. Takže my jsme se drželi muziky, bavili jsme se, a všichni jsme měli stejný názor, všichni mladí kluci a holky. Neměli jsme komunisty rádi, ale říkali jsme, prostě musí se žít, jako, jo? Prostě to nejde jinak, jako, musíme přežít, a nejsme takoví šílenci, aby jsme dělali ozbrojený odboj proti komunistům, protože by jsme špatně dopadli. A my jsme doufali, jak se blížil ten 68. rok, že přijde nějaká změna. Jo, a ta změna skutečně přišla v tom 68. roce. Já jsem zvědav, kdy se odhodlá mít se podívat na film Vlny od toho Skřeta Mádla, protože všichni lidi známí, kteří tam byli, říkali, no to je tak absolutně zkreslená ta realita, to je pohádka, jo? Prostě to je pohádka, to není skutečný život. Takhle to v 60. letech nevypadalo. No a já samozřejmě přesně vím, jak to v 60. letech vypadalo, takže se asi budu v tom kyně smát na hlas, pokud se do toho kina vůbec jako někdy vypravím. No a přišel 68. rok, a bylo to zase to samý prostě.
najednou my jsme žili na začátku roku 68 v takovým v tom Eifru, bude to všechno bezvadný a tady se zrušila cenzura a všechno bude krásný a budeme si tady žít a tak dále, ale my jsme byli jako naprosto odtržený od skutečnosti, od reality, my jsme vůbec nechápali ty politické souvislosti a těch pár lidí, což byl tehdy tuším Smrkovský, který nás varovali a říkali, hele, když budeme takhle pokračovat, tak ty Rusáci si to nenechají líbit, ty přijdou. No tak oni samozřejmě přišli. Já jsem byl v 68. v Londýně, tam jsem pobýval 2 měsíce a řešil jsem to samý, co v té době řešila kapela Olympic, která hrála s náma v tom klubu, v tom Olympiku. Protože jako my, jakožto Donaldi, jsme začínali hrát Big Beat jako v Kotvě a pak jsme hráli v Olympiku a jezdili jsme po republice a dokonce jsme jednou hráli dokonce i na Slovensku v Bratislavě. No a ten Olympik, ten byl v té době v Paříži a jak od nich vím a od Pavla Chrastiny, tuším, nebo kdo mě to povídal, říkali, no my jsme řešili, jestli se máme vrátit do té republiky, jestli zůstaneme tady. A já jsem řešil přesně to samý. Jsem si říkal, mám se vrátit? A nebo mám tady zůstat? No a nakonec jsme došli ke stejnému závěru. A myslím si, že to ty kluci z Olympiku viděli úplně stejně. My jsme tady, olympici, jsme tady v republice hvězdy a když zůstaneme někde na západě, tak budeme nějaká podprůměrná kapela prostě, nikdo nás nebude znát a budeme mít starosti, tak se radši vrátili, stejně jako já, se vrátili zpátky do republiky. No, přišlo to období po roce 1969 a já si vzpomínám ještě na to, jaký jsem měl hrozný problém, protože v té době jsem bydlel jako v podstatě v podnájmu v takovém bytě 4. kategorie na Vinohradech, na Bělehradský u Franty Průši. A pak se najednou stalo to, že Franta Průša říkal, no, ale já bych chtěl mít ten byt pro sebe, nezlob se, jako budeš se muset odstěhovat. No ale kam se odstěhovat? K rodičům jsem nechtěl, protože jsem tam měl macechu, kterou jsem nesnášel a oni by mě ani zpátky do rodiny nepřijali a otec byl v podstatě pod pantoflem. Tak jsem šel na Národní výbor na Praze 7, kam jsem patřil a tam jsem se odsnul u nějaký referentky a říkal jsem, prosím vás, já jsem bez bydlení, jako jo. A říkám, no a co děláte? Říkám, no já jsem na Pražském kulturním středisku, jsem tam vedený jako uvezovkách jako umělec, prostě jako zpěvák a disc jockey a já nemám kde bydlet, jako měli byste něco pro mě? Říkám, no tak to my nemáme, byty žádný nejsou. A já jsem říkal, a pak ona se praštila do čela a říkala, no helejte, ale když vy jste umělec, tak vy byste měl teoreticky jako nárok na ateliér. Já říkám, no to by bylo bezvadný. A vy byste něco pro mě měla? Říkám, no měla bych jako ateliér, ale to je spíš takovej, no to se vám nebude líbit. To je v Holešovicích na Plynární a je to v suterénu a je to poměrně vlhký takový, jo. Já jsem říkal, no helejte, beru, prostě já jako nemám na vybranou. Tak mě přidělili ateliér na Plynární, což bylo po schodech dolů a tam byla takový prostor, kdy v jedné části, v té zadní místnosti, měli vodáci uskladněný kánoje a ta přední místnost, kde přede mnou bydlela nějaká paní, která tam umřela v té místnosti, nějaká vdova a tam nebylo nic. A tak já jsem si tam nainstaloval teda aspoň teda nějaký plynový kamna, nebo jo, ne plynový, kamna na naftu, abych tam nezmrznul. A bylo to samozřejmě, voda byla na chodbě, záchod byl na chodbě a byla tam samozřejmě jenom studená voda, tak jsem si tam dal potom takovej ten průtokový ohřívač. Takže to jsem žil v těch 80. letech. A dokonce jsem měl tu drzost, že jsem se na tuhle suterénní místnost jsem se oženil a
pak jsem, i když to nebyla úplně pravda, tak jsem šel za tou stejnou referentkou a říkal jsem jí, prosím vás, no jo, ale já jsem teďko ženatý a my čekáme dítě a my přece nemůžeme to dítě přivízt do takovýhle vlhký místnosti, protože tam byl roh, který byl trvale úplně mokrý jako v té místnosti. A ona říkala, no tak já přijďte za 14 dní, já tady budu pátrat. A říkala, no tak helejte, já bych pro vás něco měla, není to ideální, ale tady hned naproti je ulice, která se jmenuje U městských domů. A to je takovej něco skoro jako pavlačák, není tam výtah a ve čtvrtém patře tam je jedna plus jedna. Já jsem říkal, beru a zase to samý. Teď jsem tam, protože tam nebylo čím topit, to byl, tam ten člověk byl vyhozený odtamtud, tak jsem tam musel schánět plynový kamna, udělat plynovou přípojku, udělat tam nějakou přepážku, jo, no, bylo to hrozný, nakonec jsem z toho udělal takový vlastně dva plus kuchyňský kout, ale malinký. No a tam přišel na svět i jako můj první syn. No takže ono to nebylo růžový, protože sehnat byt v 80. letech, v 70. 80. letech opravdu nebyla jednoduchá záležitost. Tehdy se byty nedaly koupit, takže se to řešilo tím způsobem, že jsme si dali inzerát, že vyměníme 1 plus 1 třetí kategorie vyměním za větší byt. No a ono nám přišlo dokonce pár nabídek a to byly lidi, kteří věděli, že to je fingovaná výměna, ale chtěli za ten byt někde na jižním městě, prostě za 3 plus 1 na jižním městě, 200-250 tisíc, což na tehdejší dobu byla pro mě naprosto nepředstavitelná částka, jo? Protože já jsem byl na tom PKS, a takže jsme zůstávali teda v tomhle tom bytě a tahali jsme kočárek s malým dětskem do čtvrtého patra bez výtahu. No, jinak to byla pohoda, jako, a kromě toho, jediné, co mě trápilo strašně moc, tak to bylo to, že jsme se šíleně báli Pražského kulturního střediska, kde jsme byli registrovaní jako umělci na svobodné noze. A tam prostě nad náma neustále visel Damoklův meč, protože oni nám kdykoliv, tehdy já už jsem dělal disc jockeye, a ty tarify pro ty disc jockeye byly v rozmezí 80 korun a ten úplný luxus, nejvyšší dosažitelný luxus, byly 400 za vystoupení. A takže mně se stala příběh, který jsem vyprávěl, když jsem byl na návštěvě u Karla Šípa v jeho vysílání, že prostě dělal jsem diskotéku na lodi a přišel tam náměstek ředitele Pražského kulturního střediska se svojí milenkou a ty se tam ohromně bavili a ta milenka chodila za mnou a co chtěla všechno zahrát, já jsem jí to zahrál, odcházeli jsme se, rozloučili, usmívali se na mě, říkali, bylo to bezvadný, jsme se krásně bavili a 3 dny na to mně přišel dopis Pražského kulturního střediska, že se mám dostavit k řediteli. Tak jsem se dostavil k řediteli a pan soudruh ředitel mě řekl, no pane Černocký, měl jste kontrolu na vystoupení a stěžovali si, že jste hrál strašně málo socialistické produkce, české a bulharské a ruské písničky a tak dále. Je tedy na vás stížnost. No, takže já jsem nucen vám snížit, jako tehdy už jsem měl vysoké ohodnocení, ty 400. A on říkal, no tak já vám to musím snížit z těch 400 na 120 korun a můžete mít maximálně 20 vystoupení za měsíc. A no, tak malý dítě, žena s dětskem doma a mě snížili na 120 korun, takže to jsem měl prostě 2400 hrubýho. Jako, jo. Takže to nebyla žádná sranda. No, naštěstí přišel rok 1989,
Tady jsme byli všichni nadšení, jak se to všechno zlomilo. Na Pražském kulturním středisku byla svolaná veliká schůze do toho velkého sálu a tam byli zástupci všech různých, jako muzikanti tam byli a big beatáci a já nevím prostě, kdo všechno byl na PKS. Já jsem tam byl jako disc jockey a bylo tam vedení a ředitel a místo ředitel tam byl a já vím, jak tam ty lidi jako říkali, no jak se radovali, že je nový režim a mě už to lezlo na nervy, tak jsem šel k mikrofonu a řekl jsem, prosím vás, jako je to bezvadný, že tady máme nový režim, takže já předpokládám, že tady vedoucí, že tady vedení Pražského kulturního střediska, včetně ředitele a zástupce ředitele, odstoupí. Takže všichni stuhli a utkylo mě v paměti, jak přišel za mnou Michal Kocáb a tahal mě z rameno a říkal mě, Pavle, neblbni, jako nech toho, teď ještě nevíme, jak to dopadne, teď je teprve listopad, to se všechno může změnit, tady všechno a to strašně odskáčeš, nech toho, odejdi od toho mikrofonu. No, byl ustrašený jako Michal Kocáb, strašně. Já, on to myslel dobře, on se o mě bál, jako no. No, já nebudu to dál hodnotit. No, ale přišel teda 89. rok a bylo to zase to samý prostě. V 89. roce tady byli, jo, samozřejmě z Michala Kocába se stal najednou velký odbojář a odvolával jako ruský. Když už potom věděl, že už mu nic nehrozí, tak byl velice revoluční jako Michal Kocáb. Ale my jsme zase, některý ty lidi se bouřili a psali do novin a jako já prostě a vykašlali se v podstatě na muziku a začali dělat politiku, protože chtěli tady v té zemi něco změnit a drtivá většina národa zase. Si řekl, ano, ono nějak bylo, nějak bude. Já si ještě vzpomínám, jak to bylo s mým otcem, když jsem se o něm zmiňoval, protože můj otec byl v tom poválečným nadšení od roku 1945 členem komunistické strany Československa, KSČ. No a přišel rok 1968-69, přišly prověrky, otec šel k prověrkám, tam sedělo pár strejců jako soudruhů a říkali, tak pane doktore Černocký, taky, co vy si myslíte, O těch událostech z toho roku 68 a o té bratrské pomoci. A otec mě to vyprávěl a říkal, no já jsem mi říkal, no víte, já to svým způsobem chápu, ale jako právník já nemůžu připustit tu možnost, že sem vstoupí cizí arm, tak my vám děkujeme, pane doktore. Jo? A za dva měsíce už v KSČ až do smrti nebyl. Jako. No, sranda, no. Takže zase, my jsme začali po tom 69. roce, i když zase si nespomínám, že bychom měli nějaký velký politický debaty, ale začalo nám pomalinku v těch 80. letech svítat a říkali jsme si, no ten Husák to je pěkná svině, on byl v kriminálu a komunista a tak dále a teďko tady likviduje Pražský jaro. No ale ten Dubček, on to je takovej trouba jako kolaborant, on se zase přizpůsobil a místo, aby okamžitě rezignoval, tak se tam drží jak veš košile a nechá se poslat jako velvyslanec do Turecka prostě, takže to nadšení z toho Dubčeka velice rychle v českých zemích opadalo. Na Slovensku tam to nadšení jako bylo jako daleko, daleko větší. No, já jsem se začal schánět po nějakým větším bytě na konci těch 80. roku a moje tehdejší přítelkyně, která dělala v bytovém družstvu Pokrok, tak mě říkala, no hele, jako člověče, bez úplatku to nepůjde. Tak my tady máme kancelář a neříkej to prosím tě, že jsem ti to říkala já, protože mě by vyhodili, ale my máme kancelář, tak se tam objednej do té kanceláře toho Pokroku a řekni, že
ty už seš, já nevím, 15 roků jako v pořadníku a že tě furt někdo přeskakuje a že furt nemáš kde bydlet a že máš malý dítě a tak dále. A já jsem se teda tam jako přihlásil a přišel jsem do bytového družstva Pokrok. A nechal jsem se ohlásit u pana ředitele, no, a jako a šéfem bytového družstva Pokrok byl, hádejte, neuhádnete, byl pan Rychetský. Pan Rychetský, který ho dneska velice dobře známe, známý manipulátor, který zmanipuloval minulý volby, a pan Rychetský tam seděl a ta moje kamarádka mě říkala, no hele, ale to musíš nějak vymyslet, ale tomu musíš něco šoupnout, jako prostě ty lidi, kteří přes toho Rychetského dostali bydlení, no tak mu prostě museli dát nějaký úplatek. A já jsem říkal, no a kolik a jakým způsobem? A ona říkala, hele, to já ti neporadím, prostě to je individuální. Tak já jsem tam šel a panu Rychetskému jsem naznačil, že bych jako potřeboval ten byt a že bych určitě rád přispěl do družstva, říkal jsem jemu, ale přispěl do družstva nějakým speciálním příspěvkem. No, on mě poslouchal, vypoklonkoval mě, žádný úplatek ode mě nedostal a já jsem nedostal samozřejmě žádný byt, jako no. No, tak tím to jako skončilo. No, já to dneska, vidíte, hele, ono to utíká, já to ještě dneska možná o 5 minut přetáhnu, abych to probral všechno. Vtip je v tom, že já jsem zjistil po tom 89. roce, jak všichni ty moji lidi, kamarádi, kteří se mnou chodili na ty manifestace, a já jsem bral svého 10letého synka na to setkání na Vinohrade, kde jsem poprvé viděl Václava Havla, tleskali jsme, a pak jsem chodil jako na Václava, klíčema jsem necinkal, ale byl jsem nadšenej z toho a byl jsem na náměstí krásno armějců nynějším Palachovým, kde po nás stříkali z hadic jako v 89. roce na začátku a my jsme se skovávali za ty sloupy a tam jsem byl i s manželkou a s tím synkem malým a ale my jsme byli všichni tak nadšení a pak jsem najednou zjišťoval, jak my všichni postupně, jak to nadšení z toho Havla a z toho nového režimu a z toho občanského fóra, jak to vyprchává prostě, jak ty lidi jsou čím dál tím víc zklamaný. A takhle to pokračovalo, jak jistě víte, až do dnešních dnů. Takže prostě každý si to musí srovnat v hlavě. Já jsem to všechno zažil od těch 60. roku až do dneška a moje rozčarování a zklamání z toho, kde jsme se octli a jak ten dnešní režim je ještě nenápadně, nenásilně, ale ještě totalitárnější, než je... Pardon, mě tady zvoní telefon, ale já to odbudu, ano. Haló, ano. No. To jsem já, ale prosím vás, já teď, když se podíváte na současný Facebook, tak já právě teď vysílám živě, takže já nemůžu povídat. Ale klidně mě zavolejte za 10 minut. Jo? Jo? Dobrý. Dobře, díky, naschle. Paní se dívala na naše nějaké minulé vysílání s Ivanem Vyskočilem. No, dobře, ale teď už jenom velice stručně, protože já přetahuju. Já doufám, že vás to stále nenudí, nebo se na to můžete podívat ze záznamu. A přišla mě tady otázka, co soudím o Green Dealu a jak to tady dlouho můžeme vydržet. No, Green Deal nemůžeme vydržet, aniž bychom to dotáhli k úplnému nějakému žebráckému režimu v téhle zemi. Prostě, ale to záleží na nás. Tady vtip je v tom, že my bychom se potřebovali toho současného režimu rychle zbavit. Ale tady není jiná možnost než generální stávka. Kdyby byl v čele odboru nějaký člověk, který má koule,
který je schopný se dohodnout a vyhlásit generální stávku neomezenou, tak ta vláda okamžitě padne. Žádná vláda nemůže přežít neomezenou stávku, ale hold to s naším současným vedením odboru není možný, takže budeme muset počkat až hold na ty volby příští rok. Chtěl jsem se, další otázka, která mě tady přišla během odpoledne, byla na co se děje na Ukrajině. No, Ukrajina, to je zajímavá záležitost. Fakt je, že ruská armáda pokračuje v Pokrovsku a jakmile padne Pokrovsk, tak Ukrajincům nezbyde nic jiného, než se z celé Doněcké Luhanské oblasti stáhnout a uznat, že to je, že tyhle ty republiky, které vyhlásily samostatnost, tak je uznat. Prostě nezbyde jim nic jiného. Samozřejmě Ukrajinci zaútočili na severu, tam víme, jako že se tam k tomu Kursku, jako v té kurské oblasti, tam udělali takový výpad, ale ukazuje se, což se u nás nedovíte, že tady hrozí jedno hrozný nebezpečí. Že se tam, že jednak začínají pomalinku ustupovat, ale hrozí nebezpečí, že se ocnou v kleštích a že budou všichni zajatí. Prostě, to je prostě past, jako oni už to taky vědí a já jenom čekám, kdy začnou buď z toho Kurska prchat, anebo padnou do zajetí. No, uvidíme, jak to dopadne. A co tady máme dál? Jo, pak byly tady ty volby, teda byly ta debata v USA, teda mezi Trumpem a tou komunistkou. A já jsem se na to díval, ne v noci, protože abych 3 hodiny nekoukal na televizi, ale ze záznamu jsem se na to celý pečlivě podíval a jenom kroutím hlavou, co to vykládají ty naše média. Prostě tam ten Trump byl naprosto koherentní, mluvil k věci a ta komunistka Harrisová, tak ta tam vykládala celou dobu, jaký má plány, co chce všechno udělat, jak chce podporovat střední třídu a jak chce udělat to či ono a pomoc a jak chce být progresivní. A to byly jenom takový žvásty, prostě nekonkrétní. A když to ten Trump mluvil naprosto k věci a ty seriózní průzkumy taky zaznamenali, že ten Trump byl naprosto daleko lepší v té debatě. A hlavně, když ona tam takhle blouznila, co všechno bude dělat, jaký bude dělat úžasné věci pro Ameriku, tak v závěrečném slově se jí Trump zeptal, no a proč jste to nedělala 4 roky, když všechny tyhle ty věci, které teď chcete dělat, tak jste byla v pozici, že jste mohla řešit imigraci, mohla jste řešit nedostatek bydlení, mohla jste řešit všechno. Proč jste to nedělala? A ona samozřejmě už jako nevěděla, jak na to odpovědět. No a poslední otázka, která tady na mě přišla, tím uzavřu dnešní vysílání, byla, že se mě lidi ptali, no a kam my vlastně patříme jako Česko nebo eventuálně Česko-Slovensko, což by bylo ještě lepší, jako na západ nebo na východ. Na tom západě nás nechtějí, jako na tom západě nás jenom vykořistují, oni nás vykořistují na západě daleko víc, než nás vykořisťovala RVHP. Prostě my jsme tady všechno prodali, nemáme tady nic, nemáme tady vodu, my jsme sami si zavřeli plyn z Ruska, prostě na rozdíl od Slováků a Maďarů, jo, a jako nebylo by pro nás lepší, když teda ta západní Evropa takhle degeneruje prostě, když si tam přivážejí stejně jako v Americe přistěhovalce, kterým dávají občanství, aby je volili, prostě, aby se udrželi u moci. Když to je prostě špína, jako patříme na tenhle ten západ, který už zdaleka není tím západem, který jsme znali, dejme tomu, v roce 1968. No tak to si musíme všichni vyhodnotit, kam chceme. Jestli chceme do rozvíjejícího světa,
kde jsou Rusové, Číňani, Indové, Brazilci a tak dále, což je jedna z možností, anebo jestli chceme být součástí západní Evropy, která degeneruje, která stagnuje, která se nerozvíjí, která je v krizi, no tak ať se nad tím každý zamyslí. A úplně poslední věc, která mě šokuje, jak jsem se zmiňoval několikrát dneska, že my jsme v těch 60., 70., 80. letech jako mladí lidi, my jsme vůbec nediskutovali o politice, protože my jsme přesně věděli, co je, jaká je realita. A to, co na nás žvástali z české televize, to jsme pouštěli druhým uchem ven. Jako. A byli jsme všichni jako dohromady. Ten národ byl spojený proti té vrchušce, která byla v Kremlu. Prostě my jsme byli všichni zajedno. A dneska v této zemi vládne nenávist. Tady je nenávist těch lidí, který stojí za současnou vládou a podle mýho tou větší části národa, který už mají týhle vlády dost, mají až nad hlavu a už tuhle vládu nechtějí. Ale zajímavé je, že zatím, co ty lidi, kteří naprosto nesouhlasí se současnou vládou a chtěli by se jí zbavit, co nevidět, tak my jsme nazývaní, já nevím, že jsme proruský a že jsme prokremelský a proputinovský a že jsme, já nevím, že jsme svině, jak nám říká ten vrchní cenzor a tak dále, ale já neznám nikoho z okruhu mých známých, který vidějí tu politiku stejně jako já, že by uráželi někoho a naváželi se do někoho, kdo má jiný názor. Já znám fůru lidí, který mezi mýma známejma, včetně mýho syna, který jako souhlasí s tím současným režimem, ale mě by nenapadlo, abych jim nadával. Takže jediný, kdo nadává, já to vidím dnes a denně na Facebooku, jak mě některý lidi, kteří jsou jako provládní, jak jsou sprostý, vulgární, jak urážejí ty lidi, kteří nemají rádi tenhle ten režim a vy to možná znáte taky ze svého okolí. Kolik lidí vás, kteří nemáte rádi Fialu, Pětikolku a celý tenhle ten režim, kolik lidí se do vás naváží, kolik lidí vás uráží. Já bych očekával, že tyhle ty lidi budou kulturní a budou mít nějakou úroveň, ale ukazuje se, že to je daleko větší svoloč, než ty lidi, kteří jsou proti současnému režimu. Ježišmarja, já jsem to tady dneska ale strašně přetáhl. Já jsem zvědavý, jaký na to budou reakce, kolik lidí se na to ze záznamu podívá. A já teďko samozřejmě, já se omlouvám, že jsem to takhle přetáhl, ale těch věcí, který pokládám za zajímavý, tak jsem se do nich nějak zamotal a možná ještě se k tomu někdy vrátím a nebo udělám nějaký komentáře. To si budu muset teď rozmyslet, když se stane taková nějaká krizová situace jako dneska, že se vypaří ze světa člověk, který přislíbil účast ve vysílání, jak to řešit. Takže nad tím se ještě zamyslím a teď se s váma, přátelé, rozloučím a ještě jednou se omlouvám, že jsem to dneska vzal takhle ze široka, ale možná jste třeba tam našli něco, co vás zajímalo. Takže čau, ahoj, nazdar a příští týden řeknu vám, neodvážím se slibovat, kdo bude ve vysílání, ale budu to muset nějak pojistit. Takže čau, pápa, naschledanou a za týden zase se uvidíme, když pán bude.